Čau ty lidi, tady jako Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dnes se vydáme na jeden nest, který jsem zjistil na Facebooku, takže vyrážíme tam a teď po intru si dáme úplně nejrychlejší přechod na místo, tak pojďme na to. Tak jo, a jsme tady, jsme momentálně na Vyšehradě a vůbec nevím, kam mám jít, většina lidí chodí semka nahoru, tak tam půjdu. Jdeme momentálně, už jak jste mohli určitě podle názvu videa poznat, tak jdeme na nest torčíků, což je starší Pokémon třetí generace. A jeden problém, co teďka nastal, tak mi nejdou už asi na popáté zapnout Pokémoni, tak doufám, že to půjde. Ale jedna taky blbá věc bude to, že budeme muset ten park najít. Já jsem tady asi nebyl nikdy. Nevím, teďka si jako nespomínám, že bych byl někdy na Vyšehradě. Takže budeme muset najít park. A jo, byl jsem tady někdy. Budeme muset spustit ještě hru, takže doufám, že se načte třeba, když teďka budeme na lepším signálu. A proč jsem teda jdu, proč to vím, tak je to, že jsem ve skupině viděl typka, který měl Blaziken'a. A měl u něj ještě 176 candy, tak jsem si říkal, to není možný. Jak tohle nabral, mi řekl. Tak jsem se tam zeptal a prý, že je tady někde nest torčíku na Vyšehradě, takže to je dnešní úkol, aby jsme ho našli. Měl už prostě evolutního Blazikena plno candy, prý tady byl teda hodně hodin, ale je to dobrá šance si takhle nachytat starter Pokémona, takže mě napadlo, že bychom to mohli zkusit a počkám, až se mi teda načtou Pokémoni, momentálně to vypadá takhle. Doufám, že se teda načtou a potom samozřejmě podle mapy v Pokémonech poznám, kde jsou parky a pak to snáš najdu, takže držte palce, aby se vůbec spustili. No, takže teďka tady jsem si, dá se říct, obešel celý ten Vyšehrad, prostě tu zastávku metra, jak se tady dá tak celý obejít, vy to znáte, asi budete vědět. Už tady asi takových 15 minut chodím a stále to nejde. Já teda mám Pokémon GO Trainer Club, teda Pokémon Trainer Club a někteří můžete se přihlašovat přes Google, to je vždycky rozdíl, buď to vypadne někomu, nebo to vypadne někomu. Ale bohužel to teďka nejede, no, takže nemůžu zjistit, kde je ten správný park, kde jsou torčíkové. Ještě tady asi chvilku zůstanu a potom vám když tak prostě tady hodím video, až tady budu zase nějaký jiný den, protože to bohužel teďka nejede, no, tak uvidíme, ještě chvilku počkám. OK lidi, tak teď jsem dlouho přemýšlel, jestli teda mám nakonec jít nebo ne, protože se to rozjelo. Výpadek teda byl, ptal jsem se více lidí, jestli jim to spadlo a spadlo jim to. Teďka se mi to teda načetlo asi po dalších 15 minutách a potom mi to zase spadlo, když jsem chytl. Teďka se to načetlo a snad jde všechno v pohodě. Jinak tady v téhle části, jak to tady ty pokestopy, jak tady klikám a tak, tak tady je dnes mačopů, takže pokud by někdo chtěl, tak klidně za ně můžete zajít taky. A já už teďka vyrážím směrem k Vyšehradu, kde teda vlastně jsem u něj vůbec nebyl, byl jsem prostě u té zastávky, neznám to tady, takže asi tak, asi si ještě ukážeme, jak to bude vypadat tady. Jinak, takže pokud chcete, mačopové jsou tady, mělo by to být to čtvrtka, teda do středy večer, doufám, že to vyjde dneska je pondělí. Protože dneska je to úplně rozházený. Teď už jsem tak, jako kdyby s časem měl už jít na zpátek, víceméně, ale to je jedna. Takže, matchup teda tady, a vepředu by měl být torčik a matchup je dobrý v tom, že většinou jsem se teda potkal s tím, že bylo cloudy počasí, takže to boostuje matchupy, což je skvělý, takže můžete chytnout nějaký dobrý IVčko. Jinak trošku se mi to teďka seká. A hlavně chytám poprvé a natáčím poprvé v těch rukavicích, co mi dal Martin, takže doufejme, že to bude v pohodě, trošku mi klouže telefon v těch rukavicích, ale snad to bude v klidu. Tak, ještě tam byla Quivelfiška, to jsem mohl vzít, ale mohli jsme si ještě zatočit s Jimem, že? Tak ještě to vezmem.
Vyšehrad Ford jižní brána. Tak pojď, ještě zatočíme, bude novej gym badge rovnou aj. Se mi teda podaří v těch rukavicích zatočit, jo, super. Super, super. Teďka mě tady teda čeká, nevím, jestli pojem celou cestu spolu, asi rovnou už skočíme na ten Nestorčíku, protože dnesní video už je celkem dlouhý, na což to má být vlastně jenom o nich, ale já teďka tady projdu tyhle pokestopy a tam už by to nejspíš mělo být. Tam už by to nejspíš mělo být, protože to je kolem toho Vyšehradu a on říkal, že chtěl na Vyšehradu, tak jaký jiný by to mohlo ještě být, když tady jsou mačopové, se mi objevou strašně moc, i když možná to bude i počasím, protože je tady fakt strašně moc. Hele, tady je Torčík. Tady je Torčík. Tak ho zakliknem. Wow, tak to je tady před náma, někde vpravo. Najdu cestu, jak se tam dostanu, protočím pokestopy tady, chytnu mačopa a dorazíme za ním, ať už ho můžeme konečně chytit. Tak jo, jdeme. Wow, tak jsem stál na cestě za Torčíkem a těch mačopů je tady strašně moc. Já nevím, jestli je to jenom počasím, anebo jestli ten dnes mají taky, protože já po té cestě, co jsme se tu chvilku neviděli, asi je to 2-3 minutky, tak jsem dalších asi 5-6 chytl prostě. Nevím, tady je další gym a je to hrozně zalagovaný. Nevím, jestli je to tím Pokémon Go Trainer Clubem, anebo jestli je to tím, že je zima a že tady teda je menší, teda pomalejší net a i celkem. Tak co, hodí mi to ten gym več? No, mohlo by, načítá se to stále, takže doufám, že to zase celý nelaglo, protože pokud to teďka spadne, nepůjde to, tak se nám to zase celý vypne. No, tak co, rotunda svatého Martina, tady už dokonce docházím i k tomu Torčíkovi, už bych měl být u něj. Network error, dobře, a je tady, dívejte, to možná není ten pokestopovej, uvidíme. Tak aby jsme ho v těch lagách chytli. Hustý, koukejte na něj. Já jsem nikdy nepotkal Trika ani Torčíka vůbec. Prostě ve wild. Ani z vajíček mi ještě nepadlo nic z 5 km jak starteři. Tak, hlavně pajna, protože vím, že to je nest, takže bych to měl chytit v pohodě. A pokud se to nechytne, critical catch, OK. Tak jo, Torčík chycenej. Super. Zápis do Pokédexu. Je tam, kousek za houlem. Super, 6 candy hnedka. Normálně dávám samozřejmě Goldenku Ultra Ball, když je to první starter Pokémon, ale když vím, že tady je nest, tak mu dám pineup. Kdyby to byl úplně první někde jinde, tak mu tu pineup nedám. Tak, ale teďka, to nebyl on, že jo? To nebyl on. Zákaz volného pobíhání psů, dobrý. Já nejsem pes, tak to je v klidu. Takže Senka, jdeme podívat k tomu pokestopu, tady je nějaká hospůdka u Vyšehradu nebo něco a tady bude i nádherný výhled podle mě, tak se na to podíváme a ještě dojdeme i k tomu Torčíkovi. Dneska to bude taky trošku rozházenější, omlouvám se kvůli tomu, že tady občas nejdou data, že nešel po Kongu Trainer Club a tak, ale snad to bude v klidu. Wow, tady to bude hezky lidi, tady to bude moc hezky. Tady jsem ještě nikdy nebyl, ale už teď vím, že to bude nádhera. Wow, dívejte na to. Tady krásný výhled z Vyšehradu. Tady tím směrem je Vyšehrad. A tam vlastně odtud jsem přišel z toho. Odtud jsem přišel z metra. A tady je ten krásný výhled. A tady na nás útočí celou dobu Torčík, tak ho chytneme, než bych se tady sedl, tady šli. Tyjo, lidi, je brutální kosa, teďka to bude dost hardcore ty natáčení v téhle největší zimě, ale to snad zvládnem. Já si vás tady aspoň trošku opřu asi. Takhle. Tak, Torčíku, pojď do rodinky, už tam máme jednoho. Teďka chytnem ultrabulem dalšího, mám radost, doufám, že třeba nachytám aspoň takových 40 candy bych byl spokojený, to asi si třeba semka můžu někdy dojít mimo natáčení, protože asi natáčet celou dobu, kdy chytáme úplně všechny, tak to by asi bylo pořád to stejný a to by nás asi moc nebavilo, jo. Tak, a prize, pretty decent, takže mám battling ghost, máme pretty decent, teďka dalšího, kterýho potkáme, tak chytneme really strong a ten čtvrtý bude best of.
Věřím v to. Tak, tady točíme s pokestopem. Ani jsem se nepodíval, jaký pokestop to je, takže se podíváme. Ještě doufám, že se to načte. Mohlo by. Tam ten roh by to měl být. Možná to třeba bude výhled z Vyšehradu nebo něco takového. No, pokestop se nám teda nenačítá. Pokestop se nám nenačítá, koukneme do nearby. A ani žádný torčik. Super. Tak to je pecka. No, já to zkusím ještě jednou načíst. Teďka ale asi půl naspátek a podíváme se, jestli tam ještě nějaký torčik a nejspíš si i restartnu ty Pokémony a uvidíme, jestli se nám to znova načte. To by bylo fajn. OK, tak jsem zjistil, že se mi celá ta část s torčikem, vlastně dvouma, ani ten registr neuložila kvůli těm výpadkům datům, takže úplná pecka, snad jsem vám to tam nějakým stylem dal, třeba od někoho jiného registr, že jsem to třeba našel na to nebo něco a snad jsem vám to tam nějak dodal třeba z dalšího toče, který chytnu. Ale teďka jsem tady normálně přede mnou, než jsem zapl nahrávání viděl, teď už to můžete vidět taky, ještě jsem k němu nedošel, golem v nearby, měl být tady u tohohle pokestopu, podívejte na to. Ale boostnutej není. Jsem čekal, že by ještě mohl být boostnutej. Wow, tak to jo. 2211, tak to asi, lidi, to asi máme za to, že se nám nenahrál ten torčík na začátku. To asi máme za to, doufám, že se teďka chytne. Aj, v těch rukavicích se budu muset naučit chytat. Bojím se, že mi třeba vyklouzne telefon nebo něco. Asi si je potom zase sundám, protože předtím byla fakt jako hodně velká zima. Goleme, neskákej. Tak, má goldenku, má ultra ball, oranžový kruh byl, tak snad. Ah, neutíkej, prosím. Dobrý. Fajn up, ne, dostaneš goldenku. Těch mám teďka z raidů hodně, z Groudon raid srazu, kde jsme byli na 8. Raidech na Groudona, tak mi těch goldenek zase popadalo dost, takže pokud jste náhodou neviděli Groudon Raids raz, tak se když tak podívejte, to bylo dost hustý, to vlastně bylo 80 000 expů jenom z těch raidů, takže to bylo hustý a i goldenek padalo hodně, já jsem celkem používal pineapky, protože jsem měl dost slabých těch Groudonů někdy, ale byli tam i silní, takže se když tak koukněte, pokud jste náhodou neviděli. A dost. Tohle není možné. Dnešek je fakt super pecka. Cool, jak svině. Napřed nejde Pokémon GO Trainer Club, pak to vypadává. Torčik se nenahraje a teďka ten golem nás tady štve. Pojď. Yes. Je tam, aspoň že tam ten golem, ty hlavně, ať se to video uloží, prosím, protože ta aplikace jede přes data i Rock Trout, pretty decent, super, tak to je celkem v pohodě, ale tyjo, 2211 golem, to je dobrý catch podle mě, to je dobrý catch, tenhle na takovým 28. levelu, takže fajn, tak to už jsem dávat nechtěl a můžeme rovnou pokračovat dál. Třeba se tady objeví nějaký torčík, kterýho si konečně budeme moct chytnout i s obrazovkou. Lidi, tak jo, já pokračuju dál, uvidíme se někde po cestě, snad potkám nějaký další torčíky, abych vám je mohl ukázat. Huha, tak nakonec jsem si řekl, že nepůjdu rovnou dál, ale dívejte tady na ten výhled. Úplně skvělý to tady je, fakt mě to tady baví chodit. A teďka jsem si ale ještě řekl, tady přímo na tom rohu, jsem tady na takovém rožku, kde prostě ten výhled zase celý, jak to tady obchází, tak si můžete dívat po celé práci, což je skvělý. Ale je tady přímo na rohu gym, který stejně napadlo, že bychom mohli něco vymyslet. Nebo nejspíš ho aspoň zničit, uvidíme, kolik jich tam bude a doufám, že se to vůbec bude načítat. Wow, tak těch je tady celkem dost, Ale určitě co uděláme, tak konečně gym badge, Prague Castle. Vyšehrad, tady je taková tabulka, to můžete vlastně vidět na tom obrázku tady, která vám ukazuje, kde je co, co tady odsud můžete vidět za hrady a tak. A teďka to nejspíš zkusím zničit a dát se tam, protože to by nemuselo trvat zase tak dlouho, já vám tu kameru na chvilku vypnu, zničím to mimo kameru a potom se vám asi ozvu, protože tady dám Machampy a bude to skvělý podle mě, takže asi tak.
jak jste mohli slyšet, tak od 16.00, vlastně od těch 4 hodin, se tady hezky bimbalo. Já teda ničím dal gym, ale měl jsem hrozný lagy, takže jsem to musel celý restartnout. A teďka už teda jedu druhý kolo a za chvilku už bych to měl mít doničený, protože někteří už po tom druhém kole dokonce spadli, takže to pecka. Teďka tady bude Delcaty, což je Evolve Skitty a byla dost hustá, tak vám ji chci ukázat, jestli teda stihne dát spell, budem asi na ní chvilku koukat, aby ho dala, protože to vypadalo dost zajímavě. A ani nevím, jestli tohle video fakt stihnu vydat dneska, protože vůbec se mi odtud nechce. A hele, na čampe už nedá video, víš, dobrý, jsi se lekl, že Skitty, ten Delcaty je nakonec zničí. Takže počkáme, doufám, jo, už, dívejte na to, hustý. Disarming voice, tak to byl hustý spell, to byl hustý spell. Jinak, co jsem chtěl říct, tak nevím, jestli to dneska stihnu vydat, možná vám vydám video o soutěži, protože plánuju pro vás soutěž. Fakt o dost hezký a zajímavý ceny, se to nakonec hezky sešlo, hlavně pro trenéry samozřejmě, to bude hodně dobrý. A myslím si, že pokud uvidíte, tak se určitě přidejte do té soutěže. Nevím, jestli to vyhlásíme na Vánoce nebo těsně po Vánocích, ještě samozřejmě v tom videu, když tak vám dám odkaz do popisku videa, jestli už vyšlo třeba dneska nebo jestli vyjde zítra. No, uvidíte. Sledujte Facebook a sledujte Instagram, protože tam vám o tom určitě dám vědět. Takže na těchto sociálních sítích se dozvíte nejvíc informací o té soutěži. Budou tam hodně pěkné ceny a celku jako i drahý, co jsem se začátku nečekal, že to se to takhle jako sejde hezky. Tak, teďka, dívejte, jo, tohle není luck. O tohle jsem se trošku obával, tohle není bohužel luck, ale takhle neubývali čencí HPčka, jelikož ji nejspíš někdo dokrmil Golden Cow. A takhle se to stává normálně, že když někdo dokrmí, tak pak takhle chvilku neubývají životy na začátku a potom, no, je to přesně tak. Takže doufám, že to vůbec doničíme. Elektabuzz je taky boostnutý Golden Cow, takže někdo se nám snažil to překazit. Uvidíme, jestli se nám to podaří zničit, když ještě to projedu jednou. Pokud tam dá tu Golden Cow znova, tak samozřejmě asi nemá cenu to tady ničit, protože to bychom tady museli být ve více lidech, aby jsme to zvládli. A dokonce vidím, že se mi vybíjí baterka, tak to je fakt pecka. No, takže já to tady ukončuju s krásným výhledem. Uvidíme se někde dál, pokud tam ještě bude torči, když mi ta baterka vystačí. A jo, prostě dnešek je zajímavý, dnešek je úplně úlet, co jsem nejvíc nečekal, takže vypínám kameru, aby se mi to uložilo a aby jsme ještě náhodou něco stihli. OK lidi, tak teďka už jsem na cestě nazpátek a dívejte, ne, tak to ne, to ne, tak tohle není možný. Ježíš Maria, ještě tohle se nám stane. Tady tenhle torčik je ten první, který byl Battling Ghost, který jste bohužel neviděli úplně to první chytání, ale tak. A teď už se to snad všechno uloží, všechno nahraje. Já už jsem teda na cestě nazpátek, protože jsem brutálně, tenhle je velký. Tak tomu dám mu Goldenku raději. Já jsem brutálně promrzlej už, protože z toho natáčení, z těch výpadků, jak jsem tam ještě dlouho ničil ten gym, fotil jsem tam ještě a prostě všechny věci, co se za tu dobu staly. Jo? Už jsem tady asi hodinu tady na těch, prostě u toho výhledu a už jsem fakt promrzlej, mi strašná zima, už se stmívají, takže pardon, už vyrážím na cestu domů. Pretty decent, tak to je škoda, to nevadí, ale už jsme aspoň společně chytli torčíka. Co jsem chtěl říct, tak už vyrážím na cestu domů, a protože jak jsem promrzlej, ale tady je to fakt nádherný a pro mě jsou tady zatím řadí na jedny z nejhezčích míst, kde jsem kdy chytal. Tam na té mapě se můžete podívat.
Já jsem byl vlastně jenom tady tu pravou část, dá se říct. A tady se to ještě pokračuje tak dál a dál. Já jsem prošel možná tak jednu pětinu těch věcí, co tady jsou. A tam by se to mělo spomnovat taky, protože tam se mi ukazovali Torčíkové u Pokestopu ještě dál. Takže je to hustý. A určitě se někdy ještě budu chtít projít. Možná tenhle týden, možná třeba dáme tady nějaký sraz na Vyšehradě, nebo prostě jen tak půjdeme zachytat na nějaký další nest. Uvidíme, ještě to vymyslíme nějak, ale dneska už je mi fakt mega zima a doufám, že se mi teda i nahraje už toto, protože už mi odchází baterka na tom počinném foťáčku a teďka už tady mi to nejspíš ten gym badge dalo, protože to je ten stejný gym, který mi to předtím nechtělo vzít na to video, který jste neviděli. A Tauro se už knokli z gymu, takže tam na tom rohu už mě knokli. No jo, co se dá dělat tady na tomhle rohu, už je to bílý. Tady asi hraje hodně lidí. Tady se ještě něco objevilo? Ne, to byl asi jenom Gulpin, já ještě kouknu do Inbuy, ani tady asi není. No nicméně lidi, fakt, líbilo se mi tady, bylo tady skvělý, doufám, že se vám i tohle video líbilo, i když tady bylo takových tolik komplikací a všeho možného, ale jinak to nakonec podle mě dopadlo dobře, Torčíky máme, ještě se na ně někdy vrátím třeba, když bude světlo, když bude větší teplo, tak je půjdu chytat mimo kameru na pineupky, aby jsme mohli potom evolovat Blaziken a těším se na to, jak budeme evolovat všechny ostatní Pokémony dohromady a určitě se tady ještě prostě někdy podívám, protože se mi tady fakt líbí, dám plno dalších ještě, čímu je tady klid, krásný výhled, prostě je to nádhera. Tak jo, kamerka už mi zase bliká, já už toho nechám, vypnu to všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě like a pokud jste na kanále nový, tak tam hoďte odběr a ten zvoneček si klikněte, abyste viděli i další videa a určitě sledujte tu soutěž, která bude. Pro dnešní video už teda snad vše, co jsem chtěl říct. Uvidíme se příště, snad to stihnu vydat dneska, možná to bude zítra. Vy sami uvidíte, kdy to vyšlo. Mějte se hezky, uvidíme se příště a čau!